Hej ty, co to... Nic. Kdyby se v tom hustém chroští někdo ukryl, tak by ho tam ten strážný ani neviděl. Hej, kdo tam? Vylez, pachouku, nebo si tam pro tebe dojdu. Jak chceš. Je zajímavé, že i když jsme uprostřed vlhkých bažin, tak vody, která by se dala pít, je tu nedostatek. Zamřížovaná díra. K čemu to tady je? Mám to sníst, nebo si s tím pokecat, nebo co? Vyhaslé ohniště. To je příliš riskantní, dozorce se může každou chvíli vrátit. Barák, ve kterém bydlí dozorci. To je příliš riskantní. Malý poplašný zvon. Malý pop... Mám to sníst? Škoda, že tu nemají klasický žebřík. Ten by se mi teď hodil. Nic. Na to teď není čas. Dozorce se za chvíli vrátí. Nic. Nic. Tu máš, napij se. Budou problémy. Ty hajzle, tak ty si myslíš, že budeš krást vodu, jo? Dostaneš 3 dny v díře, aby si příště pamatoval, že tady se nekrade, ty špíno. A dobře si to tam prohlídně, jak se tak dívám na tvůj hnusnej ksicht, řekl bych, že tam budeš každou chvíli. To bylo velmi hloupé, hochu. Ušlechtilé, ale hloupé. Tak už jsi se seznámil s Krysou, co? Jak jsem to mohl tušit? Co pak tady všichni nedrží spolu? Spolu? Ne. Tady sedí každý sám za sebe. A jak si to mohl tušit? Správná otázka. Jak jsme to mohli my tušit, že ty nejsi taky špico? Co pak jich je tu víc? Co pak nestačí všechny ty nemoci, zvěř a vedro? Co pak se tu lidi ještě vzájemně podrážejí? Jak to vůbec někdo může přežít? Těžko. Ale dám ti jednu dobrou radu. Vezmi si příklad tady ze Staříka. Je tu déle než my všichni dohromady. Jest jenom to, co jí on. Vyhýbej se místům a lidem, kterým se vyhýbá on. Říkej jenom to, co říká on, a možná přežiješ víc než jenom těch 5 dní. Je pravda, co říkal? Jste tu déle než všichni ostatní? Pravda, hochu. Jak dlouho? 10 let. A ostatní? Nejdéle je tu Krysa. Asi 5 let.
jsem se ku podivu také dostal za práskání. Udal totiž šéfa své bandy, ale netušil, že ten si hrál jako dítě s nynějším moharnským konstáblem. Ostatní přežijí pár měsíců, v lepším případě rok. Jak se tady dá přežít? Pro začátek nechoď po táboře. A nevyptávej se každého na útěk. Vyhýbej se okrajům tábora. Občas se tam nachomítne nějaká potvora z bažin. Zejména se vyhýbej tomu plácku napravo od klecí. Tam se rádi hřejí hadi. No a konečně snaž se nenaštvat stráže. Další díru bys měl delší. A to už by si taky nemusel přežít. A abych nezapomněl, vyhýbej se zakázané celé. Zakázané celé? Jo, Co tam je? nikdo neví. Ale říká se, že se tam bojí chodit i sami dozorci. Za co tady vlastně jste, starče? Jak jsem říkal, za paměť. Říkal, ale to mi nedává smysl. Za paměť se přeci nezavírá. To máš tak. Před nějakými 30 lety jsem žil v Politu. To je asi 3 dny jízdy na koni od Moharnu na sever. Tehdy tady v kraji řádil krutý bandita. Se svojí tlupou nás pravidelně okrádal, znásilňoval naše ženy a každého, kdo se mu odvážil postavit, zabil. Zabíjel dokonce i ty, kteří se mu nijak nebránili. A jeho nenasytnost rostla spolu s velikostí jeho bandy. Místní garda byla bezmocná a tak jsme se složili a najali bandu ještě horší a drsnější, než byla ta jeho. Říkali si Šatrhaj. Ti ho nakonec dostali a předali gardě. Když ho vedli k šibenici, shromáždili se tam lidi z desítek okolních vesnic. Každý si na toho lumpa chtěl plivnout. Zdálo se, že se vůbec nebojí. I v té chvíli námi pohrdal a když mu kat přetahoval smyčku přes hlavu, zařval, že na nás počká v pekle. A pak se stala ta nejpodivnější věc, jakou jsem kdy viděl. Jeho tělo obklopily jakési modré proudy a když se rozplynuli, už tam nebyl. Jen tak zmizel? Přesně tak. Dodnes nevíme, jak to udělal. V každém případě o něm od té doby nikdo neslyšel. Čas plynul a kraj se navrátil do svých původních kolejí. Když jsem se pak o 30 let později musel vypravit za obchodem do Moharnu, toho banditu jsem tam viděl znovu. Byl to Vahargem, správce města. Oslavován jako hrdina, který zachránil svět. Poznal jsem ho na první pohled. Ale co hůř, on nějak, nevím jak, poznal mě. Ještě ten večer mě zatkli a poslali sem. Ani se neobtěžovali se soudem. Já jsem to tušil. Já to agresivní hovado nikdy neměl rád. Tiše. No, doufám, že jsi se svěřil se svým názorem ještě někomu. No jistě. Zrovna toho večera, co mě sebrali, jsem to vykládal. To snad nemůže být ani pravda. Dochází ti to, co?
No,